Ahoj, takže já vás zase vítám u dalšího čtení mojí hrozný fanfikce na One Direction, kterou jsem napsala, když mi bylo asi 13 let. Minulý díl měl fakt hrozný zvuk a já se za to moc omlouvám a doufám, že dneska už to bude v pořádku. Co jsme se dozvěděli v minulém díle, respektive v minulých kapitolách, vlastně podívali jsme se na Harryho běžný život, který oplýval takovým dost nezávazným sexuálním životem. On se pohádal se svou mamkou a měli autonehodu. Teďkon se Harry probral v něčem, co vypadá jako nemocnice, jenže zjišťujeme, že to tak nemocnice běžná asi úplně nebude. Jeden z toho personálu mu vlastně sdělil, že se děje něco jako konec světa. Takže tam jsme minule skončili a budeme pokračovat kapitolou 6. S tou paní s kudrnatými vlasy, co šla před námi, jsme došli až na konec skleněného tunelu, kde nám v cestě stály kovové dveře, před kterými se zastavila. Chvíli jen tak stála, když zakřičela. Hej! Až jsme všichni leknutím nadskočili a neopovážili se ani pípnout. Věřil jsem, že v takovém tichu, jaké tam tehdy nastalo, byste i špendlík na zem spadnout slyšeli. Ježiš, to je taková otřepaná fráze hrozná. Budeme teď procházet hlavním vstupem k šatnám. Nikdo se nebude zastavovat, všichni prostě rovnou půjdete za mnou až ke dveřím, které vám bude můj kolega otvírat. V šatně už víte, co máte dělat. Silou otevřela mohutné dveře a rázným krokem se rozešla ven. Naskytl se nám pohled na obrovský prostor, kde už bylo hodně lidí, ale rozhodně víc než v té nemocnici. Opravdu to tam bylo velké. Připadalo mi to jako délka skoro celého fotbalového hřiště a že to jsem znal opravdu dobře. Stěny byly vymalovány do šeda, jen jedna byla světle modrá. Procházeli jsme kolem maminek v oblečených taktéž v nemocničních košilích, které si vystrašeně držely své malé chlapečky i holčičky u těla. To byly všechny informace, co jsem zatím dokázal za tu půlminutku, co jsme tudy procházeli, do svého mozku přijmout. Na druhé straně už stál popisovaný muž, jak jinak než celý v černém, a otvíral nám další dveře. Paní s kudrlinami se odpojila od našeho davu a muže pozdravila. Mezitím, co jsme se pomalu začali po jednom soukat do dveří, neboť byly fakt úzké. Vzhledem k tomu, že v řadě jsem byl až tak 10., slyšel jsem, jak ji pán pozdravil. Zdravím, Anity. A tak jsem vešel do šatny s vědomím poznání dalšího jména mnoha lidí z tohoto divného útvaru. Bohužel jsem se právě stával jeho součástí. No, tady jenom pokračuje ten sled strašně divných událostí, o kterým jsem vás varovala, že tomu nebudete úplně rozumět, ale upřímně, jak si to úplně nepamatuju, tak já tomu teda taky moc nerozumím. Šatna nebyla největší, ale to tak možná působilo počtem lidí v místnosti. Když jsme vešli dovnitř, byli tam ještě podobní mladí lidé. Ani bych teď mezi nimi a námi nenašel rozdíl. Hádal jsem, že zrovna s nimi máme něco společného, když nás vyslali společně do šatny. Všichni jsme byli na nejvýš tak 24letí a zmatení všemi a vším okolo. Podél stěn stály vysoké skladní skříně a v každém patře a okýnku regálu byl, jak nám Anity řekla, balíček se jménem. Dlouho jsme se nikdo k ničemu neměli. Ani jsme nevěděli, kde bychom měli svoje jméno hledat, když jeden kluk konečně vystoupil z davu a šáhl pro jeden pytlík a přečetl jméno. William Hanson. A William, kluk s celkem dlouhými vlasy, si došel pro průhledný plastový balíček, z něhož jsme mohli vidět zase nějaké černé triko, ale s oranžovým barevným štítkem na prsou. Usoudili jsme, že nám to půjde rychleji, když nás bude rozdávat víc, a tak se asi 10 z nás, včetně mě, vydalo k regálům rozdávat. Došel jsem až k úplně poslední skříni a vzal oblečení někde zprostředka. Laurence Pilgrimanová. Pár holek ke mně trhlo s úžasným pohledem hlavou. Přemýšlel jsem, jestli to bylo mojí krásou nebo hodně hlubokým hlasem. On o tom hlubokým hlasem mluví, jak když promluvil medvěd, nebo já nevím co, prostě jako bro, není to zas tak vážný prostě. A vysoká sexy blondýnka, jako vystřižená z časáku, se ke mně rychlým sebevědomým krokem rozešla
aby mi z ruky drze vytrhla balíček se svým jménem. Já jsem se těšila, že si teď na chvilku odpočineme od tady toho hroznýho Harryho charakteru, ale evidentně týpek už zase musí prostě nechat projevit svoji hroznou stránku. Normálně by se mi z ní už spíhaly sliny, ale teď mě opravdu přešla chuť dělat tady za sebe nějakýho rádoby fakt boje. Když jsem ani nevěděla, jestli se dožiju zítřka. No, hele, já vůbec nechápu, co tohle z toho mělo teďkon být, co jsme přečetli. Protože on tady o sobě říká, že má extra sexy hluboký hlas, ale pak říkal, já si to nechám na někdy jindy tohle, teď jako se musím soustředit na důležitější věci. Další balíček byl, hele, on tady teďkon pořád bude vyjmenovávat vlastně lidi, kteří si chodí pro ty balíčky s tím oblečením, to asi jako nepotřebujeme. Když se všechny balíčky rozdali, samozřejmě, že jsme se nechtěli svlékat jeden před druhým. No já si myslím, že Harry by na to klidně šel teda. Jen tak jsme tam rozpačitě stáli. A i když to od nás byla naprosto přirozená reakce, i tak mi ale přišlo, že se chováme jako děti v mateřské školce. Nějaký hubenoučký kluk, stojící na druhé straně místnosti, však promluvil. Je tu ještě oddělená místnost. Vteřinku bylo ticho, když nějaký černovlásý s obříma hnědýma očima rozhodl. To je nuda, oni tady prostě se jenom oblíkají a řešejí tady šatny. Jo, tady si na sebe bere to tričko. A pokračuju. Dále jsem vytáhl černé triko, stejné, jaké jsem podával Williamovi. Také na sobě mělo oranžový trůhelníček u prsou po levé straně. Když jsem si ho pořádně prohlédl, všiml jsem si, že je tam vyšité A. Co to asi znamená? Vyhrnul jsem si vršek košile a triko si navlékl. Ustrojil jsem na sebe. To je skvělá češtinářská tady kolokace. Ustrojil jsem na sebe i zbytek obsahu balíčku, což tvořily nějaké obyč boxerky, které jsem si navlékl pomocí košile. Jakého pomocí košile jsem si je navlékl? Jo, takhle, jakože jsi jako... Aha, dobrý. Přilnavé kalhoty u zadku. Volnější. Tak to není moc pohodlný, ne? Když ti jsou volný u zadku. A boty, jak jinak než černé. Našel jsem tam taky mikinu, ale bylo mi moc teplo na to, abych si ji bral, a tak jsem si ji uvázal kolem pasu, neboť jsem počítal s tím, že by mi v rakvi mohla být zase zima. Jestli se vůbec budou obtěžovat s tím nás pohřbít. Na dně jsem viděl tričko s krátkým rukávem, hřeben a šampon na vlasy. Pročísnul jsem si své kudrliny, které vypadaly vzhledem k situaci až moc dobře a udržovaně. Ježiš, to je takový narcis. To si mi někdo z mý nudy hrál z vlasy, když jsem byl v tom podivném stavu, nebo co? Když jsem byl hotov, sedl jsem si na zem, chytil se za kolena a snažil se dívat do země, neboť jsem nepotřeboval vidět ostatní kluky nahý. Do pár minut se otevřely zadní dveře a do naší místnosti vešly holky. No, blablabla. Dostali jsme se znovu do toho prostoru rozměrů tak velkých, že jsem je nemohl najednou všechny zhlížet. Co? Až jsem se cítil jako malý starý počítač, do kterého se marně a násilím snažíte stáhnout třeba FIFU. Já jsem tam vždycky do té fanfikce násilně nacpala nějakou hru, o které jsem se tak jako domnívala, že jí kluci budou hrát, ale sama jsem vůbec neměla tušení, jako co to je zač. A naproti nám byl dlouhý, ale malinký pultík, za kterým stála jedna z těch slečen, kterou jsem před tím očkem zahlédl. Na přední straně pultu bylo napsáno informace recepce. Druhá slečna se teď nacházela za námi a ta stála za pultem hlásajícím záznamovna. Když jsem se podíval směrem do strany, jako bych stál v mlze. Viděl jsem chodbu tak dlouhou, že jsem ji celou vlastně ani neviděl. Když jsem se otočil zpátky, po mé levé straně se tyčily obrovské dveře. Hádal jsem, že vstupové. Za mnou byla šatna, ze které jsme před chvilkou vylezli, a přede mnou naopak dveře do skleněného tunelu vedoucímu k nemocnici. Když jsme se převlečení vrátili, u vstupu už zase stály všechny ty maminky i desítky dalších lidí. Ježiš, co tam dělají mámy s dětma prostě? To je hrozný.
Pomalu tam nebylo k hnutí. Odhadoval jsem, že nás tam stálo tak na 300. Dlouho jsme jen tak nervózně stáli a čekali, co s námi bude dál, než se objevil velitel a 2 svalnatí černoši mu přinesli za půl takový stupínek. Ani si nemusel odkašlávat nebo něco takového, protože jen se otevřely dveře a on vešel, všichni zmlkli. Vystoupil tedy na stupínek, jen letmo se koukl do davu, nadechl se a začal. Zdravím, jsem Simon Cowell a po dobu neurčitou budu váš velitel. Jo, já jsem minule říkala, že vám sem musím přidat fotku, kdo to ten Simon Cowell je, tak tady přidávám. Já si myslím, že vám je asi trošku povědomý, tak prosím pěkně, to je tady náš hlavní záporák. Mnoho tváří se změnilo v ještě zmatenější výraz, když přišlo na velitele a tak jim Simon nechal chvilku na vstřebání téhle informace. Nikdo z vás nemá ani tušení, kde právě teď jste. Nikdo z vás nemá ani tušení, co vás v následujících měsících čeká. Říkal to, jako by jsme za to snad mohli, a to mě štvalo, ale ani jsem nedutal. Zase si nás sjel pohledem, ze kterého se nedalo nic moc vyčíst, neboť jeho postarší tvář obsahující samé vrásky, strniště a malinkaté oči, jako by snad kromě úst zamrzla a neuměla vytvořit žádnou emoci. I přesto ale nešlo podle tónu hlasu nepoznat, že má situaci pod kontrolou. A nikdo z vás si nic nepamatuje. Nechte mě to tedy vysvětlit. Sestoupil ze stupínku a po skoci mu ho posunuli o kus dál, načež se za ním na zdi rozsvítila mapa světa. Nerozsvítila se ale tabule nějaká televize. Ani jsem nikde neviděl žádný počítač. Jako by se začalo promítat jen tak z čista jasna a ještě k tomu hodně ostře a kvalitně. Ale můžu se snad divit? Ptal jsem se znovu sám sebe. Vzhledem k tomu, že vám, tedy alespoň té většině, je na nejvýš 24, narodili jste se před rokem revoluce, též v roce značeném rok 2000, a vám matkám, kývnul na ně, je na nejvýš 49. Já vůbec nevím, co si o tom mám myslet. Prostě... Bude to znít hrozně a neuvěřitelně, ale věřte mi nebo ne, čekají vás ještě horší věci. Nevěděl jsem, co mám od téhle situace očekávat. No, to asi ani já ne a zbytek čtenářů a posluchačů taky ne. Věděl jsem, že když se to i velitelovi mluví těžko, musí být připravený na všechno, ale ta slova, která následovala po jeho odmlce, jsem opravdu nečekal. Všichni jste nějak tenkrát zemřeli. Srdce mi vynechalo úder. Přišlo mi to až moc ujetý a tak jsem začal hledat kamery, jestli nejsem v nějaké show. Jenže jestli by tohle opravdu prank byl, tak hodně krutej. Bylo to tak kolem roku 2014. Prostě jste umřeli. Ježiši. Najednou to říkal tak, jako by bylo normální právě někomu, kdo žije, říkat, že umřel. Určitě jste někdy slyšeli nebo četli o konci světa. Já vždycky, když slyším konec světa, tak si vzpomenu na takovou tu reportáž TV Nova z roku 2012, který jsem se strašně bála jako malá. Zítra má podle některých výkladů dávného proroctví Majů nastat konec světa. Že prostě, umřeme. Možná jste si jako malí mysleli, že v budoucnosti nás budou obsluhovat roboti, nebo že budeme moci umět létat auty. Mnoho lidí se o to dříve pokoušelo. Ale i kdyby se jim to někdo povedlo, teď jsou nám ale nějaké takovéhle věci úplně k ničemu. Naštěstí jsme vynalezli také tokeraci, což je zatím jediný způsob oživování lidí. No, tak pozor, teď nám bylo konečně vysvětleno, co je toto nesmyslné slovo tokerace. Po vaší smrti jsme vás uvedli do tohoto stavu, přičemž váš věk i vzhled zůstal. Byli jste prostě, dejme tomu, zmražení. Říkal nám toho tolik najednou, nevěděl jsem, co vnímat jako první. Jak jsem řekl, mnoho z vás si budoucnost představovala jako pohodlnou dobu mobility, kdy nebudeme muset nic dělat. Nestalo se ale tak. Jinak byste tady nebyli. Zamumlal spíše pro sebe, ale všichni jsme to slyšeli. Tam venku zuří 3. světová válka. Státy bojují mezi sebou o jídlo, vodu, ale hlavně území. Počet světové populace však drasticky klesl.
Konečně ukázal na mapu za sebou, kde na nás vyskočil jakýsi graf. Hlásal, že momentálně žijí na planetě Zemi asi jen 2 miliardy obyvatel. Po světě chodí 2 miliardy lidí. Oproti tomu, co vás učili ve škole, slušný skok, že? Združují se spíše ve větších městech a proto se některá, teď už neobydlená místa změnila k nepoznání. Ti, co nejsou ve válce, se ale nemají dobře. To si nemyslete. Měli byste být ještě rádi, že tu jste, zvýšil panovičně hlas. Nacházíte se v newyorské základně číslo 3. A jestli se ptáte, proč zrovna vy, máte něco, co se nám může hodit. Nebo jste zkrátka vyvolení. Odmlčel se a nejspíš přemýšlel, co důležitého nám ještě říct. Možná vás mohlo zmást, co tu dělají ty matky s dětmi. No, to nás teda hodně zmátlo, prosím vysvětlení. Nebojte, jejich děti nejsou jen tak ledajaké. Ne, ježiš, oni budou posílat malý miminka na frontu. Ne. Založil si ruce v bok a zamyšleně si prohlédl všechny ustrašené dětské tváře. Byly tu děti, kterým muselo být už tak 8, ale taky tu stály matky s 2ročními prcky. Také jsou jedinečné a tak s nimi matky zůstanou ve speciálních čtvrtích, než dospějí 8 let a budou moct začít trénovat. Mluvil na jedno brdo, skoro nedýchal, až to bylo strašidelné a tak párkrát udělal pauzu, aby zase mohl pokračovat. Ještě ale, jako by na něco čekal, jen tak mlčel. 1, 2 minuty. Takže oni tam prostě na sebe minutu koukali. Když se pořád nedělo to, co chtěl, takhle se rozešel stranou. Do prčic, tady nikdo nikdy nemůže přijít včas. Trochu jsem se lekl jeho tónu, protože takhle jsem ho ještě mluvit neslyšel. On to říká, když jsou nějaký starý známý, prostě. Nikdy jsem ho takhle neslyšel mluvit. Nebyl jsem sám, zase tolik jsem se moc však nedivil, neboť hlučná a nepříjemná už to byla i Anety. Takže byla jen otázka času, kdy narazím na někoho dalšího. Celkově jsem si uvědomoval, že tady se nemůžu divit ničemu. Simon už chtěl rozrazit dveře, když je opravdu někdo rozrazil, ale z druhé strany. Z místnosti pro zaměstnance, jak jsem si přečetl, nervózně vyběhlo 7 osob, které tu zjevně měly už dávno být a všichni si stoupli ke zdi vedle Simona. Ten se vrátil na své místo a pokračoval. No, a poslední důležitá věc. Všichni pozorně poslouchejte, opakovat to nebudu. Bude zde fungovat jakýsi systém. Všichni jste rozděleni do určité skupiny. Jak už jsem řekl, matky s dětmi budou žít v sekci A1. Halsey Asher. Vystoupila z řady paní s pár tetováními a dlouhými tmavými vlasy. Bude vaše velitelka. Velitelka vás, noveratů a neb prváků a matek. Ježiš, to jsou zase ty skupiny. Já jsem prostě všechny ty lidi, kteří se tam ocitli v téhle válce, jsem prostě si řekla, že to bude super, když každý té skupině dám nějaký nesmyslný jméno. Takže pak se nám tady objevují prostě slova jako belumisti, finisanti, noverati a já jsem si myslela, to je hustý prostě. Ne, je to hrozný. Tak, pojďte sem. Vyzvali velitel a noverati se od nás odpojili a došli k Halsey. Vaše označovací barva je modrá. Máte to na oblečení. Halsey vás vezme do vašich pokojů a podrobněji vám vše vysvětlí. Vás, matky, se žádná válka netýká. Ježiš, no ještě aby, jo. Jen se budete starat o své děti a tu a tam pracovat. To je ode mě pro vás všechno. Řekl, jako by to snad mělo ty nebohé matky uklidnit. Nebojte, vaše děti budou vystaveny nebezpečí, ale vy ne. No tak to je fakt uklidňující. A tak první hlouček společně s Halsey odešel. Druhou skupinou jsou finisanti. Děti ve věkové kategorii 9 až 13. Vaše poznávací barva je fialová. Budete pravidelně docházet do školy. Vlastně, lépe řečeno na výuku jak základních předmětů, tak se naučíte něco třeba o zbraních a připravit se můžete také hodně na zeměpis. Ten se vám bude sakra hodit. Stejně jako všichni ostatní budete mít svůj pokoj v sekci A7 a velitelku. Vaše bude Camille Rowe. Mně to jméno zní povědomně. To je bez tak to je nějaká asi slečná paní, která s Harrym něco měla. To si pak musím zjistit potom, až to natočím, ale typla bych si, že to tak určitě bude, protože to já jsem vždycky dělala, že jsem do toho musela stáhnout úplně všechny prostě.
A další žena, tentokrát nesympatická starší blondýna, si odvedla finisanty do pokoju. 14 až 16 leté děti mají tyto 2 roky přerušenou výuku a jen pilně trénují na svůj vyšší post. Zatím budete označováni žlutou barvou, jako přípravky. Pokoj máte sekci A8. Otázky budete klást zde, tady Oliverovi. A jakýsi Oliver odešel se svou skupinou do té nekonečné chodby. Byl by funny, kdyby to byl třeba Jamie Oliver, ale já se bojím, že tento asi není. Konečně jsem zaslechl svůj věk a tak jsem nastražil uši. Většina z vás jsou belomisti. Barva belomistů je oranžová. Dny budete mít rozdělené na vyučovací část a na tu tréninkovou. Vyučování ale budete mít méně, poněvadž vy jste náš hlavní náboj. Ve vás doufáme nejvíc. Je vás teda hafop. Oni tam prostě mluví úplně úředně prostě, jako. A pak najednou týpek tam zandá. Je vás teda hafo. A proto jste rozdělení na belomisty A až F. Když se podíváte na svůj štítek na tričku, máte tam napsané nějaké písmenko. Zbylí 3 podřízení si udělali rozestupy a velitel dal konečně možnost mluvit někomu jinému než sobě. Já jsem Brian a půjdete ke mně, jestliže máte písmeno A, C nebo D. Řekl a já si až teď všiml, že on je tu taky. Takže to jsou... A vyjmenoval všechna naše jména. Jsem tak ráda, že to tam není vypsaný, protože vypisovat zbytečné informace, to měla autorka docela ve zvyku. Spolu s těmi lidmi, se kterými jsme procházeli skleněný tunel, jsme se zase všichni sešli. Připadal jsem si jako na táboře. Věděl jsem, co se bude dít. Ty víš, co se bude dít? To je docela odvážný říct v téhle fázi, protože já mám pocit, že vám toho teda za stolik neřekli. Připadal jsem si jako na táboře. Jenže nás nečekalo hledání pokladu nebo závody v běhu, ale pozdější hra o život. Zbytek mladších přišel k slečně, která se nejspíš snažila volat, ale styděla se, nebo jí to nešlo. Bčko, Ečko a Fko ke mně. Stáli jsme u svých velitelů a čekali na poslední příkazy velitele. Až budete dostatečně připraveni, čekají vás války a výsadky. Běžný režim začne až za pár dní. Teď budete mít čas na smíření se situací a seznámením se s tím, jak to tu chodí a lidmi kolem sebe. Pokud nedojde k výjimce, každá neděle je volná. Pokoj má každá část belomistů zvlášť. Brian a Jessica už vám o všem ostatním řeknou sami. No a vy starší, co se tu zbyli, myslím, že nemá ani cenu vám to tu vysvětlovat. Jste arbiráti. Ne, vlastně to nemá vůbec cenu vám to říkat, teď jako však pohoda, ne, všechno víme, známe. Jste arbiráti, ježiš, to je zase jméno. Vaše barva je světla červená. Do bitev budete vysíláni jen jako případná posila. Pokud máte v sekci A9. No, to je pohodička. To je ode mě vše. Uvidíme se na obědě. Paule, Briane, Jessico, můžete jít. Velitel byl 3 kroky fuč. Poskoci, jak by konečně mohli otevřít pusu a trochu debatovat s ostatními, čili nastal rozruch. Belomisti D, E a F odešli s Jessicou někam za záznamovnu, ale i tak nás šlo v houfu pořád hojně, neboť arbiráti měli stejnou cestu. Pomalu jsme se rozešli od vstupu do té mega chodby a všichni se nějak tak bavili se všemi a nedrželi se svých skupin. Bavili se všemi, to zní, jak když je tam najednou prostě jako party, budeme tady se kamarádit všichni, jsme na táboře přeci. Neměl jsem se s kým povídat. No on to fakt říká, jak když je prostě na škole v přírodě. Tyjo, neměl jsem se s kým povídat, prostě kamarádi šli přede mnou, já jsem byl za nima. Ani jsem si nechtěl s nikým povídat. Tak jsem se alespoň po očku pokoušel najít mezi všemi těmi černými úbory Ninu nebo Briana. Teď Brian je ten jeho divný velitel. Proč by se s ním chtěl bavit? Bylo nás moc na to, abych je v davu našel. Místo nich jsem ale našel úplně někoho jiného, než jsem hledal. Pohledem jsem se setkal se studánkovými oči, které byly tak 10 metrů vzdálené, ale i tak jsem nemohl přehlédnout ty 2 nádherné korálky. Čišel z nich strach, ale zároveň ty mé zelené zaujatě sledovaly. Viděl jsem na nich něco zvláštního, co mě tak zaujalo. Nedokázal jsem uhnout pohledem a ani on ne. Jako bychom v tu chvíli byli jen my 2. už to přichází pro ty
teda kteří jako dosud neměli třeba tušení, k čemu se tady bude schylovat. No, on prostě říká, že tyjo, já prostě převlíkáme se tady s klukama v šatně, já jako nebudu se prostě koukat na to, jak oni se tady převlíkají, a potom tady říká, setkali jsme se očima, jako bychom v tu chvilku byli jen my dva. Často sleduju a zírám, většinou ale na zadek nebo prsa. Proto jsem nechápal, co se se mnou děje, když jsem sledoval jen oči. Jsou přeci i zajímavější části těla, jenže tyhle byly tak krásně modré a topil jsem se v nich už teď. Nejdivnější na tom však bylo, že ty oči patřily klukovi. Ach jo. No, tak to jsme na konci této dlouhé 6. kapitoly, kde nám teda bylo vysvětleno, jako co za komedii se tady teda děje. A autorka nám do hlavy nahustila milion jmén, milion pojmů, který si stejně nikdo nebude pamatovat. No, takže já si myslím, že jsme toho v dnešním díle přečetli víc než dost, i když to byla jenom 1 kapitola. Já doufám, že že vás ta hrůza baví a že se u toho smějete a divíte se a přemýšlíte nad svým životem, tak jako já. A děkuju moc za zhlédnutí. Pokud byste chtěli podpořit moji nynější tvorbu, která slibuju, není takováhle, můžete se podívat na můj blog. A já se budu těšit zase příště. A ahoj.